naše fanoušky mám pozdravit, to bude na Facebooku. A už jsem tam já taky, tak čau. Super, já jsem to ještě nenatáčel, takže ještě to. Slavice snesla citrón, na stole tančila nůdle, škubárek nohy se myl, knedlíček česal si rázky. My jsme v Kolíně. Ne nad Rýnem, ale v tom středočeském kraji. A zdravíme všechny fanoušky kapely Maxim Turbulence. Jo, jede mašinka, čau, ahoj. Maxim Turbulence nejvíc. Dívejte se na Primu, jo? Čau, čau, čau.